Tereska na 790 c jede do Pasohlávek a já na 890 c jedu do Bosny s klukama, takže jsme se to trošičku rozdělili. Ale narazili jsme na problém, protože já vždycky beru kufry a mám v nich plno věcí pro nás, pro oba. Tereska teď nemá, jak by se zbalila, takže pořídila si tady tyhle ty givy, nosiče na lodní vaky. Ale ty nejsou úplně dokonalé, to už jsme zjistili při posledním výletu. No a teď si nově dokoupila od Enduristanu takovou maličkou taštičku na nabíjení drobných věcí. Má to krásnou průchodku tady, takže dáš kablík, vytáhneš, nabiješ USB, cokoliv, co potřebuješ. Drží to na takovém klemu, takže se to nehýbe. Je to pevné, super matroš. Dovnitř umíš dát telefonu, umíš to i sundat. Nadhera. Ona se totiž trošičku inspirovala ode mě, protože já mám něco podobného ve větším rozměru, tady od Enduristanu taky. Tady vlastně máme suché zipy od 3M, takové ty plastové, na to chytám ovladač od drona, takže když jedeme, tak dron nás může krásně sledovat. No a teď jsem objednal od Enduristanu další tašky, které jsou takové, mají takové special přichyty. Už se nemůžu dočkat, až to dojde, zítra by to mělo dojít, takže pak vám udělám nějakou krátkou suvku, No a otestujeme je pořádně v off -roadu. Proč? No protože nechci jet s hliníkovými kastlama, nechci si zlámat nohy i když kluci říkají, že to je v cajku, ale já úplně nejsem ten typ, já jsem trošku poserutka, takže já si koupím hezky textilní brašny. Takže těším se na dalším výletu.